Oh shit, oh, díky za 50 bitů, bro. Díky. Stáváš se oficiálně posledním sponzorem tohle streamu, gratuluju. A bolí mě krk, kamo. Já nevím prostě, jak mám sedět, aby mě nebolel krk. Mně přijde, že to je reálně impossible. Poslední sponzor streamu, ano. Já se kouknu na tohle. OK, funny Dave, aha, jízda. Co to je? Víš, jak se vyslovuje... Okay. Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent. To bylo skoro. Skoro. Díky, ahoj. Já vím všechno. Watch this. A stínul to. Dnešní anketa bude maličko naučná. Zní to sice šíleně, ale mám pro vás anketu, ve které se naučíme, jak se správně vyslovují názvy značek. Tak jdem na to! Počkej, musím Insta svatnout, ale... První značka? Takže, co to je kurva za značku? Saint Laurent. A co je kurva Yves? A počkej, máme tady hejtra. Nebo že by to byl Violetův anglický gang, Jerry. To nebude Violetův gang, ten má už dlouho založený účet. Čau, no zasraná. Jseš branded kokot, btw, až to dopíšu, tak už nebudu na streamu. Takže nic nadávat, ti je k hovnu. Klidně mi dejte ban nuly. Go fuck, get rolled. Kámo, to se používáš mojí zlháčkou, když jsi můj hejtr. Takže to oficiálně znamená, že když jsi vnější hejtr, tak jsi prostě jeho největší fanoušek. Teď si to potvrdil, tuhle teorii. Kámo, nechápu, týpek tady má prostě 250 zpráv, má tady follow půl roku a prostě jen tak přijde a dropne tohle. Unban requestin vlastně mám, ježiš. Teď mě to došlo. Saint Laurent. Tohle je... Yves Saint Laurent. Tak je to Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent taky. Nečtou se vždycky ty poslední písmenka, takže správně. Yves Saint Laurent. Saint Laurent. Yves Saint Laurent. Tak přesně tak. A dej tam trošku francouzštiny. Aha jo, takže takhle jo. Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent. Ale tak. Pokuse. Kámo, to fakt máš, proč máš všichni ty North Face bundy, co to je za NPC video zase? To je něco francouzskýho. Yves Saint Laurent. Ahoj, jak se máš? Já se mám dobře. Slyšel jsem, že jsi dobrý streamer. No, to jsi slyšel všem správně. Kámo, Percy byl včera na Ome. A my jsme tam potkali nějakýho týpka. Prostě nějaký úplně týpek, který vypadal na chill. Nějaký týpek, co mě znal. Ne žádný děcko, jak vy říkáte prostě. Normálně týpek, co mě znal, nevím, kolik mu mohlo být. 16, 17 mu bylo. Úplně v pohodě týpek. A Percy se ho zeptal, znáš Boosbenda? A on, jo, znám. Co se o něm myslíš? No a nevím, asi v pohodě. A Percy kam do něj začal jet, že jsem krysa, že jsem sničnul něco na Percy, jo? Takže najal nějaký týpky a že mě rozbili hubu. A on ten týpek, aha, kámo, tak to jako jsem si myslel, že je v pohodě, no, to jestli je jako taková krysa, tak to je dobrý zmrt. A pak ho skipnul prostě. Takový největší homie a teď se o mě bude myslet, že jsem totální pičus, kámo. Kvůli zasraním Persimu zmrdovi. Začal tě nadávat. Co mele, že jsem nebyl na omety kokota. Já jako ten týpek. Ne. Který říká, že jsem chábl. Že jsem homie. Yves Saint Laurent. To bylo skoro. Skoro. Yves Saint Laurent. Yves Saint Laurent. Ježišmarja, to vůbec neznám. To je jak... Kámo, už to nepamatuju. To jsi ten normálně z Tusi. Ne, ale... Kej, klik je hachčínskej, ne? Asi, nevím. Z Tusi. Jakže? Z Tusi. Z Tusi. Chtěli by změnit logo, viď? Ne, já poslouchám jako kapely, tady mám ještě horší loga, takže... Stusy. Výborně. A
Ty taková pikoška, to spoustu lidí neví. Stasy. Same Stasy. Myslím, že je to Stusy. Že správně je to Stusy. Cože? Aha, no jako ona Dave ale si o tom dělá studii a tvrdí něco jiného. Ona říká, že je to Stusy. Jo, ne, tak to přehláskovaný U, tak už matoucí to je, no. No znám tu značku. No, a to logo je hrozný, no, ne? No, no, no. Prosím tě, to je Stusy. Stusy, že jo, že jo, že jo. Přesně tak. No, to je Stusy, ale nevím, jak se to vyslovuje. Přesně takhle, jak to řekl. Yes. Co se stane, já vlastně nevím, jak se píše to U, tak něco. Dobrý, já už je konec. Jimmy Choo. Perfekto. Tohle nevím vůbec. Nemám pár. To třeba bez něco za značku. Jimmy Choo. Výborně. Jimmy Cho. Jimmy Choo. Jimmy Choo. Jimmy Cho. Choo. Jimmy Cho. Jimmy Choo. Výborně. Dobrý. Jimmy Cho. Jimmy Choo. OK. Lamborghini. Lamborghini. To je chyták. So Lamborghini. Bad. Výborně. Lamborghini. Lamborghini. Lamborghini, že má sobě hadry za milion. To je jako tady ta bunda, to koho teď myslíš, kočičáku? Tady tohle? Tady to s tou bundou? To je NPC Starter Kit bunda, to je free. Čau, bude. Gine? Lamborghini. Kamo, abych se asi taky nechal na pěti, abych asi taky řekl Lamborghini Insta. Lamborghini. Čau, Michala. Počkej, jak to řekl ten? Lamborghini. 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 Lamborghini, jo. A... Právně italský. Pardon. Hele, tam je ten chyták. Každý říká Lamborghini, ale je to Lamborghini? Přesně tak. Lamborghini. Výborně. Failut. Ještě jednou. Je to F? To je I? Ne. R? R? Tak škoda, že tohle anketa není na mě, viď? Ale... Tak jako udělám. Díky, ahoj. Tak to bychom měli. Ty mi dej dolů do komentářů vědět, jaký značky by si věděl, respektive přečetl je správně a jaký ne. A taky mi dej vědět, jestli ještě máme udělat pokračování téhle ankety. Měj se krásně a čau příště. Ano, máte, ale prosím další než 3 minuty, kámo.